Dnes si povíme o největším příběhu historie, kolonizaci souše. Vítejte u aktuální novinky, už se přidala i moje kočka. A to je příhodné, protože dneska si budeme povídat o tom, jak vlastně přišli doslova na vznik suchozemci. Pokud něco málo víte o historii planety a života na ní, což předpokládám, že asi víte, protože jinak byste se nesledovali na tenhle kanál, tak asi tušíte, že dřív byl život čistě mořská záležitost. Život vlastně primitivní, jednobuněčný původně, se vyvinul zhruba 3,5 miliardy let, plus minus nějaké ty 100 miliony let, 3,5 miliardy let nazpět. V mořích pravděpodobně tuší se, že to teda mohlo být nějak jako, nemuselo to být přímo v mořích, mohlo to být třeba jako v nějakých kalužích přílivových, ale rozhodně prostě pořád ve vodě. Protože voda je takové jako optimální médium na to, aby se ty živiny a ty chemické prvky, případně sloučeniny, se kterých vlastně my jsme vlastně jen takový jako biochemický továrny, tak voda je na to ideální médium, aby se to nějakým způsobem dalo spojovat a aby to vlastně nějakým způsobem vůbec interagovalo. Takže voda, i proto i dnes vlastně my všichni si vlastně bereme to moře sebou, akorát ho máme uvnitř a potřebujeme vodu, jako potřebujeme pít, potřebujeme nějakou míru slanosti krve a tak dále, jo. Dalo by se říct, že si to moře bereme všichni sebou. Ale jak asi tušíte z toho, že se díváte kolem sebe, život už nějaký ten čas čistě jenom v moři nežije. A jak se to vlastně stalo? Dneska už teda z nějakých paleontologických, čili fosilních ostatků, a máme poměrně dobrou představu o tom, jak to vlastně všechno se stalo. Důležitým samozřejmě výchozím bodem byla kambrická exploze, kdy došlo nějakých 620-30, tak nějak milionů let zpátky, na obrovské zmnožení a rozšíření v pestrosti života, vlastně na výbuch biodiverzity, na který vlastně došlo u toho života v mořích. A ona samozřejmě mnohobuněčné organismy nějakým způsobem vznikaly už před kambrickou explozí, pravděpodobně. Ale opravdu to mohly být vyloženě mnohobuněčné ve stylu dvou buněk, případně nějakých podobných jako nemoc pestrých kombinací. Ale my v sobě máme mnohem víc než dvě nebo tři buňky. Máme v sobě miliardy buněk a nějakým způsobem spolu typicky po většinu života, pokud ne, tak ten život typicky končí náš jednotlivců. A nějakým způsobem spolu interagují a dovedou ladit, což je neuvěřitelné, to, že tahle ruka vlastně se nerozpadne. To vše je nějakým způsobem vlastně obrovský hold komplexnosti života. No ale abychom se trochu pohnuli taky o něco dál, tak pojďme si říct něco víc o té souši. Souš teda z hlediska samozřejmě oceánského života bylo něco, co je typicky agresivní prostředí, podobně jako my dneska prostě nejdeme žít nutně do moří, ale na druhou stranu souše byl obrovské území, kde byly nevyužité zdroje, takže časem bylo na to souš výhodnější se vydat tím víc, čím víc bylo moře zaplněné. Že vlastně kambrická exploze, potažmo to rozbujení toho života, nějakým způsobem začalo zmenšovat ten prostor k expanzi, prostor k životu v těch tehdejších mořích. A tím pádem samozřejmě bylo nějakým způsobem víc a víc výhodnější jít někam, kde je víc toho místa. Jako první tak určitě nepravděpodobně rostliny, nějakých 470 milionů let nazpět, kdy v podstatě v horizontu desítek milionů let pravděpodobně planetu velice rychle kolonizoval mech. Dokonce to pravděpodobně nějak snížilo průměrné teploty a způsobilo nějakou dobu ledovou a nějaké vymírání. Nicméně rostliny jako první začaly kolonizovat planetu. A když už tam byly rostliny jako zdroj případné výživy pro živočichy, tak se tam následně samozřejmě pomaličku vydávali i ti živočichové. Členovci, potažmo, to jsou vlastně asi většina z nás, čemu říkáme hmyz, se tam dostali nějakých 390-395 milionů let nazpět. Ano, hmyz byl tady vlastně nějakým způsobem jako první živočich na souši. Takže to, jak my si říkáme, že ryby s nohama vyšly ven na souš a z nich vlastně jsme my všichni, že to je něco neuvěřitelně nového a že to bylo něco neuvěřitelně nového a něco pokrokového pro život, tak v reálu nás předběhly kytky a brouci, takže nicméně samozřejmě pro náš evoluční vývoj bylo důležité, že my všichni jsme obratlovci, vyšli na tu souš a stalo se to zhruba nějakých 380 milionů let nazpět. A tuší se vlastně i velice dobře proč. Druh ryby, no, vlastně prvního suchozemského živočicha, který byl de facto vlastně rybou, kterému se říká tyktalík,
žil pravděpodobně v nějakých mělčinách a vlastně vyhýbal se nějakým, prodíral se nějakými kusy trsy trávy, takové té mořské trávy nebo mělčinové trávy, jakou asi znáte třeba i z českých řek a tak dále. A tím pádem vlastně pro něho bylo stále víc a víc výhodnější evolučně neumřít, když se nadechnete atmosférického vzduchu, a také pro ně bylo stále víc a víc výhodnější mít silnější ploutve, aby se vlastně nějakým způsobem zvládal prodírat skrz ty trsy trávy. No a odtud vlastně z těch mělčin už není takový de facto vlastně nějakého jednoduchého obojživelného života, není vlastně takový velký skok jít na chvilku na díl na tu souš a třeba tam ulovit kus nějakého žrádla a pak najednou zjistíte, že vlastně to se tam daří tomu vašemu žrádlu, tak je vlastně výhodnější tam být díl a dostávat se víc a víc do vnitrozemí. No a máme tady vlastně nějaké první obojživelníky a časem poté i nějaké suchozemce a nás všechny ostatní a rychle posuvem. Samozřejmě tady to nedošlo nějakým vědomým způsobem, jak už to tak prostě chodí. Spousta asi živočichů, kteří se třeba dostali omylem na souš, umřeli a tím pádem nepředali ty svoje geny a někteří živočichové, kteří se tam dostali, tak shodou okolností neumřeli a tím pádem zjistili, že můžou předat geny, čili že tam můžou dělat takové různé věci a mít potomstvo a to potomstvo tam třeba potom už nějakým způsobem zůstalo a ne samozřejmě všechno to potomstvo se posunulo dál do vnitrozemí, což víme z toho, že vlastně potomci tady těch prvních ryb žijí dodnes. A na ně se vlastně zaměřila nedávno nová studie, která zkoumala genom bahníka australského, což je taková trošku v podstatě živoucí fosilie, se tomu říká, druh ryby, který teda žije v Austrálii, který je vlastně velice podobný tomu pravěkému tyktalíkovi, tomu předchůdci nás všech suchozemců. Dokrát této vlastně první ryby na suchu, jak zjistili výzkumníci pod vedením Alexe Mayera, hrál především jeho obrovský genom, který se vlastně dodnes u bahníka nezměnil. Genom bahníka je, jak zjistila vlastně tahle studie, až 14x větší než je náš vlastní genom člověka. Což vlastně zase jako není tak úplně něco neuvěřitelně složitého, ostatně i pšenice má větší genom, podstatně větší genom než máme my, ale bahníkovi to bylo vlastně v tomhle období to velice dobře hrálo do karet právě kvůli tomu, kvůli jeho potřebě se adaptovat na ty nové podmínky na souši. Dalo by se totiž říct, že duplikace genů nebo genetického materiálu obecně urychlují evoluční vývoj. Když totiž dojde ke genové duplikaci, je to něco jako Ctrl-C, Ctrl-V na úrovni DNA. Kopie genu jsou hned dvě a tedy se zdvojnásobuje i ona sice malá, nikoli však zanedbatelná šance na výhodné mutace. Evoluční vývoj se tak vlastně zrychluje. A u bahníka vlastně tady ten zrychlený vývoj byl o to důležitější, že bahník nejenom, že se potřeboval nějakým způsobem naučit dýchat atmosférický kyslík, naučit znamená v horizontu milionu let, spousta bahníků, kterým proto jejich gedy to neumí, jejich tál to neumí, umřou a bahníci, kteří to umí, žijou dál a množí se dál. Nicméně ty plíce, které vlastně bahník má, jsou jenom ten nějaký první věc, kterou se musel naučit, krom teda dalších samozřejmě končetin. Jedna z důležitých věcí, kterou na tohle studie poukázala, je, že bahník se třeba například musel naučit rozmnožovat na souši, což zní triviálně, ale jak jsme zmínili, je to pro život docela podstatná věc a vlastně pokud ryby to typicky dělají ve vodě, dělat to v úplně jiném médiu, jako je vzduch, je najednou něco, co nemusí být biologicky kompatibilní s vaším třeba tělem. A další důležitý rozdíl teda není jenom sex, že pro bahníka bylo důležité si vyvinout dostatečné smysly pro to chápání a vnímání v tom novém prostředí. A to všechno vlastně ukazuje, proč pro něj bylo důležité mít ten obrovský genom a proč vlastně pro něj bylo obrovské důležité mít tu výhru té duplikace DNA. Samozřejmě potomci bahníka, když přivřem všechny oči, uši a jiné otvory, samozřejmě jsme i my. Ale to neznamená, že ti prapůvodní bahníci někam zmizeli. Podobně jako to, že jsme se vyvinuli z opic, neznamená v uvozovkách, že že všechny opice se vyvinuly v nás, úplně stejně tak jako bahník australský stále existuje, byť teda v Austrálii, kde je to trošičku jako jiné s tou evolucí nebo s tím, jak si tam jako brát. No a každopádně i my vlastně vděčíme tomu, že tahle malá ryba kdysi dávno měla odvahu a taky shodou okolností prostě obrovský genom za to, že se tady takhle můžeme povídat a dýchat a žít. Tak jo, díky za vaši pozornost a
Pokud se vám tohle video v rychlosti líbilo, tak samozřejmě linky jsou v popisku videa a takové ty kraviny. Dejte se nás odebírat a mějte nás rádi, jako máme rádi my vás a čus bus.